Takže ještě jednou dobré ráno. Vítám vás na dnešním webináři týkající se zajímavostí a novinek, které vám přináší verze 9 zálohovacího řešení Veeam Backup and Replication. V krátkosti na začátku představím naši společnost a rád bych vás taky pozval na webináře, které v blízké budoucnosti plánujeme. V rychlosti představím společnost Veeam, řekneme si nějaké základní vlastnosti samotného Veeam Backup and Replication. Když se koukám na seznam přihlášených, tak vidím, že většinou jste našimi zákazníky, takže ten software znáte, proto to proběhneme velmi rychle. Bude následovat představení těch novinek. Těch novinek je celá řada, my si představíme, řekl bych, ty stěžejní. Nebudeme se některým věnovat vůbec, protože patří do kategorie, která je poskytována až edici Enterprise Plus a pro většinu asi nemá úplně význam se tím zabývat. Pokud by o to někdo měl zájem, samozřejmě rád o tom něco povím, pokud zbyde na konci čas, respektive případně se můžeme domluvit na individuální konzultaci, respektive vysvětlení toho. No, na konci budou informace o tom, jaké jsou k dispozici vlastně licencování, jenom řekneme pár informací, jaké jsou aktuální ceny k dispozici a nějaké informace další. No, protože nás všichni v podstatě znáte, tak tohle ten slide je jenom informativní, budete ho mít k dispozici. Důležitá informace asi pro vás, pro všechny, je to, že naše společnost je Veeam partnerem již řadu let. Popravdě se ani nepamatuju, kdy už jsme s tím začali, každopádně vím určitě, že vím byl tenkrát ve verzi 3, dneska je ve verzi 9 a byli jsme jedním z prvních partnerů vůbec Veeamu v České republice, takže máme řadu let zkušeností vlastně i s tím vývojem samotného produktu. Co se týká našich služeb, tak poskytujeme komplexní služby. Já bych tady rád vyzdvihnul to, že od loňského roku děláme taky řešení pro správu firemních dat, Document Management System společnosti mFiles. Já se o něm zmíním v následujících slidech dvou ještě a pozvu vás na webinář. Jinak naším jakoby hlavními službami jsou samozřejmě konzultační služby implementační v infrastrukturní oblasti, to znamená servery, diskový pole, virtualizace, operační systémy a podobně, ale to vy všichni znáte. Věnujeme se i nějakému vývoji aplikací, zejména pro naše projekty a jsme schopni vám samozřejmě poskytnout součinnost, která se týká výběrových řízení, zadávání, zadávacích dokumentací, technických specifikací k tomu a podobně. Rád bych vám tady vás jenom upozornil, představil vám projekt, o kterém možná taky od nás už víte, a zejména vy, naši zákazníci současní, že máme projekt, vyvinuli jsme aplikaci na evidenci docházky, která je velmi jednoduchá k nasazení, protože je poskytována jako software jako služba, to znamená, že se stačí zaregistrovat na webových stránkách a máte vlastně k dispozici docházkový systém, kde potom můžete pracovat s uživateli a nastavovat jejich přístup, kontrolovat docházku a pracovat s tím přes webový prohlížeč. Terminál buď můžete používat webovou aplikaci, respektive každý uživatel si může svoji docházku evidovat sám, anebo použijete libovolný mobilní telefon s Androidem verze 4+. Ideálně pokud má čtečku NFC karet, kde potom můžete přidělit zaměstnancům NFC tagy nebo karty, které podporují NFC a máte vyřešený kompletní docházkový systém evidenci, místo toho, abyste kupovali dedikované terminály. Je možnost si to vyzkoušet zdarma, pokud byste o to měli zájem. Není problém, najdete to na adrese frecker.me a je tam pro vás k dispozici v podstatě pro 5 uživatelů, je to zdarma s veškerou funkcionalitou a je tam zároveň i trial testování. Pokud byste k tomu měli jakékoliv dotazy, můžete se obrátit na mě
a já vám poskytnu další informace. Rád bych vás pozval na webináře, které budou právě se týkat Frecru. Jeden je 5.4. a druhý 18.4. bude prezentovat kolegyně Barbara Štrbíková, která má produkt na starosti jako produkt manažer. Termíny a možnost přihlášení najdete na této adrese, kterou zde vidíte. Jak už jsem říkal na začátku, od loňského roku poskytujeme vlastně řešení týkající správy firmních dokumentů. Je to dokument management systém od finské společnosti M-Files. Pro řadu z vás možná bude neznámý, nicméně je to velmi zajímavý produkt, který se vyznačuje zejména tím, že je velmi jednoduchý jak na ovládání pro uživatele, tak na správu pro administrátory, ale zároveň obsahuje velmi komplexní sadu funkcionalit, včetně workflow designeru a včetně API a rozšíření a možností integrace s dalšími systémy. Víc se o tom budeme bavit na webinářích, které jsou 12.4. a 4.5., kde budu prezentovat vlastně tento produkt a obecně přístup ke správě dokumentů. Pokud máte zájem, zase můžete se na uvedené adrese získat více informací a přihlásit se na jednotlivé termíny. Naše společnost jinak působí v Čechách i na Slovensku, to je zejména pro naše slovenské zákazníky, respektive účastníky webináře, aby věděli. Tady jsem vybral pár referencí, někteří z vás se v tom určitě vidíte, k dispozici prezentace následně. Nyní už se dostáváme k samotnému Veeamu. Společnost Veeam jako taková byla založena v roce 2006, takže letos slaví 10 let. Za tu dobu si vybudovala poměrně silné postavení na trhu v oblasti právě ochrany dat ve virtuálním prostředí. Stále jakoby postupuje výš a výš. A co je velmi důležité, a myslím si, že to pomáhá celkově vlastně tomu fungování a dostupnosti informací a případným jakoby řešení, ať už potřebujete poradit nebo řešit nějaký problém, je to, že tady je dostupný obchodní i technický tým pro Českou republiku. Jo, ten tým je pro Českou, Slovenskou republiku a Maďarsko, ale pokud je cokoliv potřeba, tak je k dispozici. Neznám jiného vendora, už vůbec ne jakoby obdobné velikosti nebo v podstatě zaměřeného jenom na tady víceméně jeden konkrétní produkt, on těch produktů je více, ale samozřejmě ten stěžejní je Vim Backup and Replication, který by měl tak silné zázemí v podobě těch lidí. Tady vidíte, na obrázku je Magic Quadrant od Gartneru. Nevím, jestli se tady o to nějak zajímáte, ale můžete si všimnout, že vlastně Veeam oproti společnostem, které jsou na trhu mnohem delší dobu, je vlastně už v sektoru vizionářů a pomalu se posouvá nahoru směrem k lídru na trhu, takže to je určitě dobré znamení. Jinak za svůj produkt sbírají řadu ocenění na různých konferencích, různých hodnocení a agentur. Teďka v rychlosti k samotnému Veeam Backup and Replication. Tady vidíte zobrazenou osu, kdy vlastně na začátku roku 2008 byla nějaká verze 1 vydaná, první verze, která vlastně už sama v sobě obsahovala zálohování a replikaci a další zajímavé funkcionality, které jsou základem vlastně toho produktu až do dneška. My si o těch základních věcech ještě řekneme tady na začátku, kdy vlastně ten samotný produkt se profiluje v uvedených kategoriích, kde bych zejména zdůraznil zajímavou funkcionalitu, jako je Instant VM Recovery, což je možnost spuštění vlastně virtuálního stroje přímo ze souboru zálohy. Další důležitou věcí je tady Instant File Level Recovery, to znamená možnost zase obnovení souboru přímo ze souboru zálohy, aniž byste museli obnovovat celý virtuální stroj. To už je tam od pradávna, tak tady ta funkcionalita. Potom je tady
Jsou tady Veeam Explorers, což vlastně jsou taky, to jsou nástroje, to jsou průvodci, které vám umožňují obnovu, respektive procházení těch souborů zálohy vlastně z aplikačního pohledu, takže vy si tam můžete zobrazit ze zálohy Active Directory, databázy Exchange, databázy SharePointu, SQL Server a nově Oracle, o tom se budeme zmiňovat dneska. Pak jsou tady samozřejmě další možnosti. Co se týká dalších vlastností, které tam jsou, tak zálohování ze snapshotu diskového pole patří vlastně do novinek verze 9. Je to produkt 2 v jednom, kde máte zálohování i replikaci, to asi většina z vás ví. Scale out backup repository, budeme se o tom bavit dneska. Nativní podpora páskových mechanik, ta už je tam od verze 7, vím, jí tam nikdy nechtěl dát a stále se vylepšuje, i tyka jsou tam novinky pro verzi 9. Přímý přístup na NFS, padne o tom zmínka dneska. Veeam Cloud Connect, možnost zálohování do cloudu, z vaší infrastruktury můžete odesílat zálohy k providerovi, můžete je šifrovat a nově od verze 9 je tam možnost i replikace. V nejvyšší edici máte možnost akcelerace povanu, to znamená nepotřebujete pro ten přenos ať už záloh nebo replikování, nepotřebujete takovou šířku pásma, protože Veeam má svůj vlastní jakoby AVAN akcelerační engine v sobě a umí optimalizovat velmi dobře a samozřejmě šifrování těch záloh nebo respektive i toho přenosu, aby nedošlo k úniku dat. Pro spoustu z vás známe funkcionality Share Backup a Share Replica. Jedná se vlastně o ověřování konzistence funkčnosti těch záloh. Zazálohujete, potřebujete vědět, jestli ta záloha je funkční, když byste z toho chtěli obnovit pomocí Share Backupu, respektive na repliky aplikuje se Share Backup. Dokážete ověřit, dostanete report o tom, že záloha je v pořádku a můžete klidně spát a máte hlavně odškrtnuto ve vašem disaster recovery plánu nebo zálohování, že jste provedli vlastně testování zálohy. Virtual Lab, On Demand Sandbox jsou vlastně funkce, kde vy si můžete ze souboru zálohy obnovit virtuální stroje, které máte v podstatě odděleny od infrastruktury produkční a můžete na nich vyzkoušet třeba nějaký patch nebo můžete upgrade vyzkoušet a podobně, pokud to projde, smažete a uděláte to na produkčním prostředí, k tomuhle se to hodí. Nově ve verzi 9 je on-demand sandbox právě pro snapshoty ze storageu. No a teďka už jsme u zmiňovaných novinek, tady to samozřejmě tenhle ten slide nebudeme procházet celý, tady jsem vám chtěl jenom ukázat, že když jsem se připravoval na dnešní prezentaci, jak jsem si dělal poznámky a v podstatě nemám tady zdaleka všechny nové funkce, které jsou k dispozici a přitom je těch informací strašně mnoho, takže vidíte, že vlastně i ten produkt se velmi vyvíjí dopředu a díky tomu, když vy si platíte maintenance, což je častá jako diskuze se zákazníky, zda platit nebo neplatit, jestli to potřebuji nebo nepotřebuji. Pokud si ten maintenance platíte, máte nárok vždycky na novou aktuální verzi, ať už je to nějaký update pouze, nebo je to velká verze, máte k dispozici připlatný maintenance. Pokud samozřejmě chcete tu infrastrukturu nějakým způsobem zakonzervovat, protože vám to funguje a běží to, tak je to samozřejmě možné taky takhle udělat, ale když se objeví chyba nebo nějaký problém nebo vylepšení, tak potom nemáte k dispozici. Jednotlivé novinky ve verzi 9, když to vemu zleva, integrace řešení Veeamu se snapshoty úložiště EMC, to je věc, o které se bavit nebudem, protože právě to patří už do nějakých těch funkcionalit, které nepotřebuje úplně každý, jsou k dispozici v Enterprise Plus. Pokud budete mít zájem, stačí napsat, ozvěte se. Rád vám k tomu řeknu víc.
Podíváme se tady na funkcionalitu Veeam Cloud Connect, o které jsem mluvil, kdy ve verzi 9 obsahuje i replikaci a kromě replikace nějaké další zlepšení. Co by vás mohlo zajímat, je přímý přístup k NFS úložišti. O tom si něco řekneme. Ty další věci zase vynecháme. Explorer, jak už jsem o nich mluvil, jedná se o nástroje, o wizardy, které vám umožní procházet vlastně aplikační databáze, Active Directory, SQL Server, SharePoint, Exchange přímo ze souboru zálohy a zároveň vám umožní obnovovat jednotlivé položky aplikací zpět uživatelům do mailboxu nebo do Active Directory stromu a podobně. Nově ve verzi 9 k tomu přichází Explorer pro Oracle, což třeba pro spoustu našich zákazníků byla velmi poptávaná funkcionalita, takže o tom si něco řekneme a došlo tam k vylepšení těch současných Explorerů, takže o tom taky se zmíním. Došlo k nějakým jakoby vylepšením základního ovládání nebo fungování toho systému, to tady z těch věcí si myslím, že zejména pro ty z vás, kteří třeba zálohují nějaké pobočky, tak by to mohlo být zajímavé, protože tam došlo k nějaké optimalizaci a tím pádem zrychlení. O integraci úložišť, integraci jakoby výmu s těmi úložišti nebudeme hovořit. Co je velmi, ale velmi zajímavá funkcionalita a myslím si, že je použitelná jak pro malé, tak velké nasazení, tak to je Scale Out Backup Repository, o kterém budu mluvit. A poslední věc, o které se zmíníme, je BitLooker. Takže k tomu Cloud Connect Replication. Tohle to je, ten Veeam Cloud Connect je zajímavý zejména pro ty z vás, kteří uvažují nebo uvažovali o tom, že by svoje zálohy dávali někam do cloudu, ukládali jak poskytovateli služby, abyste měli dostupný v případě havárie, která by nastala u vás a nebylo by možné vlastně použít třeba tu zálohu v případě toho, že by třeba došlo k požáru nebo opravdu jakoby nějaké katastrofy, tak byste mohli mít uložený u nějakého poskytovatele. Výhoda řešení jakoby použití poskytovatele je ta, že nemusíte mít datacentru nějaký vlastní stroj, o který se musíte starat a kde si to musíte pronajímat a v případě, že vám vypadne disk, musíte to řešit, využíváte to jako službu. Je samozřejmě na zvážení, kde je ta hranice toho, kdy se to vyplatí a jestli je ta služba zajímavá vůbec pro vás. Nicméně vzhledem k tomu, že vy můžete si ty zálohy, které tam posíláte, šifrovat už u sebe a ukládáte tam šifrovanou zálohu, kde se používá AES 256 metoda šifrování, tak si myslím, že je to dostatečně bezpečné pro to, abyste měli jistotu, že se vám s tím nic nestane. Druhá věc je, že samozřejmě musíte spolehnout na to, že poskytovatel zajistí integritu těch záloh, že bude všechno v pořádku, ale tomu je samozřejmě vždycky, navíc je to už jakoby další kopie, vy byste správně měli mít jednu kopii té zálohy, nebo respektive jednu zálohu u sebe minimálně a jednu zálohu někde bokem. Ve verzi 9 přichází vylepšení Veeam Cloud Connect funkcionality o replikaci, takže vlastně prosté posílání záloh od vás k poskytovateli se posunulo k tomu, že můžete udělat vlastně kompletní DR řešení, kdy vy si replikujete virtuální stroje z vaší infrastruktury do infrastruktury poskytovatele, kde zároveň můžete případně ty virtuální stroje pustit. Důležité je to, že to není, ta služba není, nebo prostě ta funkcionalita není jenom o tom prostém jakoby odlití nebo odreplikování toho stroje, ale samozřejmě s tím souvisí i další nastavení. To znamená, máte tam alokované zdroje u toho poskytovatele. To znamená, že už jakoby dopředu je to připravené na případný start těch systémů. Odpadá tady nějaký problémy
nebo složitosti ze sítí, respektive s konfigurací nějakých VPN a podobně, protože vím, tuto věc vyřešil tím, že existuje na straně poskytovatele i u vás cloudová brána, respektive tam nějaká proxy, která naváže komunikaci s proxy na vaší straně, udělá se vlastně tunel a pomocí tohle tunelu vlastně vy se dostáváte případně z vaší infrastruktury, z vaší sítě potom k těm vašim virtuálním strojům, které vám jsou potom dostupné na stejných IP adresách a vlastně s totožnou konfigurací, jako tomu bylo, když to běží u vás. Jo, to si tady vlastně vidíte, jak to funguje. Tady si to můžeme jenom, jo, tady si to můžeme ukázat. Tady vlastně je to tady a tady. Jo, to jsou vlastně ta zařízení, která spolu komunikují a vy potom můžete díky tomu vlastně mít tu síť plochou. To znamená, máte to tam, je tam nějaká jakoby VPNka, ta sítě plochá. Jo, potom. Tak k tomu my službu VMCloud Connectu poskytujeme taky, k tomu se vrátím ještě na konci, jenom informace pro vás, můžete si to i vyzkoušet u nás, pokud budete mít zájem, co se týká vyzkoušení té replikace, tak tam je to potom na individuální domluvě. Z té integrace s primárním úložištěm tady jsem si tady nechal jenom ten přímý přístup do NFS. To by mohlo zajímat toho, kdo měl problémy s tím, jak to fungovalo v současnosti, respektive komu to úplně nevyhovovalo z pohledu výkonu. Protože pokud máte jako primární úložiště produkční NFS, ať už máte dedikovaný systém nebo nějakým softwarovým řešením udělaný, tak pokud tam bylo potřeba přistoupit k datům, tak to zajišťoval vlastně Veeam Proxy, to zajišťovala, která se ale připojovala přes ESXi server. Tím pádem jste šli vlastně přes ten server a mohlo tam docházet k nějakému omezování výkonu, pokud třeba ten ESX server byl vytížený a podobně. Nově vlastně je možnost přímo se napojit na to produkční úložiště NFS jakékoliv, pokud podporuje protokol verze 3.4.1 a nemusíte vlastně už využívat ten ESX server. Co se týká Explorerů, tak jak už jsem říkal, nově Explorer pro Oracle, velmi žádaná, velmi poptávaná funkcionalita. K tomuhle bych tady uvedl, že v podstatě, pokud znáte Explorer pro SQL server, tak pro Oracle nabízí stejnou funkcionalitu a důležitá, velmi důležitá informace je, že to funguje jak pro Oracle, který běží pod Windows s serverem, tak pro Oracle na Linuxu. Jo, je ta funkcionalita vlastně stejná, je to jedno, kde ten Oracle běží. Ten Explorer vám kromě toho, že vám umožní procházet ta data v té databázi vlastně přímo z té zálohy, aniž byste to museli obnovovat, tak můžete obnovovat až na úroveň transakce. A tím pádem vlastně máte ochranu kontinuální. Vy můžete v podstatě to nastavit tak, že uděláte zálohu celého virtuálního stroje a následně si můžete zálohovat jenom transakční log. Stejně tak to funguje u toho SQL serveru. To je, vlastně řekl bych, taková první výjimka z toho, kdy Veeam se vždycky orientoval pouze jakoby na zálohu virtuálního stroje. Ať už byla jako full backup, nebo to byla nějaká rozdílová záloha, nebo inkrementální, tak vždycky se jednalo o to, že se zálohoval ten virtuální stroj zvenku. Tady v případě toho Oracle nebo SQL serveru už se nezálohuje samotný nebo ten celý virtuál, i když inkrementálně, ale už se můžete si nastavit zálohu čistě jenom těch transakčních logů a tím pádem zase ta velikost té zálohy je mnohem menší a samozřejmě je to mnohem rychlejší, jo, protože při záloze toho virtuálního stroje se musí vždycky dělat snapshot. A tam samozřejmě jakoby v nějakých konfiguracích to nemusí být optimální, kdybyste to třeba chtěli dělat každou hodinu. Jo, tak vždycky jakoby každou hodinu dělat snapshot na vytížených systémech
ty snapshoty prostě nějakou chvilku trvají a stopnou ten systém, nebo respektive na nějaký moment, a to je jako, to platí pro všechny produkty, které využívají rozhraní pro virtualizaci, jo. Tam to jinak nejde, jo. Prostě musí se udělat snapshot a potom se musí používat ta data. Takže tady to je velká výhoda, že můžete zálohovat jenom transakce. Tak to se týká vylepšení těch současných explorerů, který už tady existují, tak to je pro Exchange, je to nějaký, máte možnost si tam udělat nějaký export, respektive report, a můžete, máte tady nějaký odhad velikosti výsledků dotazů. To je tam kvůli tomu, protože samozřejmě ta databáze může být obrovská a docházelo tam potom k tomu, že čekáte, čekáte, nevíte, co se děje. Pro Active Directory tam došlo k nějakým pár drobnostem, že můžete nyní obnovovat i Group Policy objekty z Active Directory a potom nějaké drobnosti týkající se záznamů DNS konfiguračních. Pro SQL Server je nyní možnost obnovovat na úrovni tabulky pro jednotlivé databáze a je možnost využití vzdáleného jakoby z SQL serveru k obnově, vzdáleného. Tady bych vysvětlil, vy když vlastně jakoby obnovujete něco z SQL serveru, tak vy potřebujete nějaký SQL server, může to být i ten produkční, jo, ale tam záleží, není problém v tom to použít, ale optimálně je samozřejmě, když máte nějaký bokem, protože vlastně Veeam udělá to, že zpřístupní soubory toho SQL serveru a vy je musíte k něčemu připojit, abyste si tu databázi mohli pustit a potom z toho provádět obnovu. Ta obnova se provádí přes Veeam Explorer, ale prostě musí být vlastně připojená k nějakému SQL serveru, s kterým pak komunikuje a potom z téhle připojené databáze ze zálohy provádíte obnovu do produkční databáze. Jo, tady jde o to, že doteďka to bylo tak, že jste museli ten SQL server mít nainstalovaný na stejném serveru, jako je Veeam Backup server. Nyní už můžete použít instanci na jiných serverech. No a co se týká SharePointu, tak tam nyní můžete obnovovat komplet celý web nebo celou kolekci. A zase pro obnovu, protože tam je databáze v SQL, můžete používat vzdálený SQL server, nemusíte mít nainstalován žádný lokálně na Veeam Backup serveru. Co se týká drobných vylepšení, zejména pro práci a pro ty jako branch office, vzdálené kanceláře, tak tam si myslím, že je důležité zmínit následujícím. Jednak tady pro usnadnění nějaké správy celého řešení Veeam Backup and Replication je tady k dispozici samostatná konzole, to znamená, nyní už můžete, pokud jste dva, tři admini, nebo i sami, můžete si nainstalovat konzoli přímo na váš počítač a připojovat se k serveru, kde Veeam Backup server běží. Vzdáleně můžete samozřejmě paralelně se přihlašovat. Nejste už odkázáni na to, že byste museli mít RDP session na ten server, kde ten Veeam Backup je a pouštět to tam. Jo, takže tohle to je takové drobné vylepšení, které vám třeba usnadní práci. Co se týká toho vylepšení pro ty branch office, tak tady bych asi zmínil to, že nově je to tak, že v minulosti to fungovalo tak, že pokud jste měli někde, máte někde nainstalován Veeam Backup server a pak máte nějakou vzdálenou lokalitu, kde potřebujete něco zálohovat. Samozřejmě ty zálohy jste ukládali tam, ale řídili jste to z toho Veeam Backup serveru. Problém nastával, když jste potřebovali řešit nějakou obnovu nebo něco, tak tam to potom vlastně všechno jelo přes ten vzdálený Veeam Backup server, takže jste to museli tahat po internetu. Tady díky vlastně tomu proxy serveru máte možnost, jo, máte možnost to řešit jakoby on-site, takže vám ty data netečou ven. To samé platí
vlastně pro obnovu ze souborů. Tam prostě byl, zase se to muselo jako připojovat dřív k tomu Vim Backup serveru. Nyní uděláte z nějakého, může to být i PCčko, jo, na kterém běží prostě nějaký Windowsy, na kterém běží, tak vy z toho uděláte jakoby mount server, k němu se připojí ta záloha, kterou máte lokálně uloženou, a z toho potom obnovujete ty soubory už jenom lokálně, zase to neteče po síti. Takže pro ty z vás, který máte tu vzdálenou pobočku a používali jste to, tak si myslím, že to je poměrně zase jakoby důležitá funkce, která je tady. Je to takové vylepšení vlastně toho fungování celého. No, co se týká podpory nebo rozšířené podpory páskových úložišť, tak to tady jenom proletím letem světem. Takže došlo tady k nějakým možnosti, že máte nějaký globální fond médií, kde dochází jakoby potom k rozdělování těch dat do více knihoven, tím to znamená, že tam je nějaká paralelizace a můžete jakoby víc jobů pustit na tu páskovou knihovnu, tím pádem budete mít rychleji odzálohováno, respektive odarchivováno na páskovou knihovnu. No, protože já bych, jakoby z mého pohledu, je pásková knihovna jako proč ne, nebo pásky používat, ale na archivaci určitě ne, na zálohu, no a určitě ne na primární zálohu, protože pokud z toho pak budete chtít něco obnovit, tak to může poměrně trvat dlouho. No, to už jsme se tady bavili, tady je vlastně jakoby paralelní zpracovávání, což i souvisí s tím globálním fondem předtím. Tady je potom vlastně pro podporu toho systému Grandfather, Father, Son, to znamená tři úrovně těch pásek, tak je tady možnost vlastně to nastavit a abyste měli to na těch páskách rozložený prostě podle tady tohoto systému, který je. Nově ve verzi 9 jsou podporovaný vlastně i páskový mechaniky, který nemají nativní ovladače pro Windows, protože Vim vlastně tu podporu, kterou začal už ve verzi 7 pro pásky, tak postavil vlastně na tom, že byly podporovány páskové knihovny, které standardně po připojení do Windows serverů fungují. V podstatě se tam využíval i jakoby NT Backup, takže to, co uměl NT Backup, uměl Vim. Tady už se to zase jakoby posouvá dál, že je možnost jakoby využívat jakoby další zařízení, které nejsou třeba přímo pro Windows server dostupný v rámci toho systému už. Tak s tím já jsem říkal předtím, že tu integraci těch úložišť, že o tom nebudu hovořit, nicméně ono s tím souvisí nejenom ta úložiště samotná, ale souvisí s tím vlastně i nějaká funkcionalita, která byla přidaná tady do Vimu. Takže v podstatě vy ji můžete používat i bez toho, aniž byste používali ta úložiště, ale to vlastně, jo, začínají ty věci vznikat, protože to potom jakoby dokážete využít právě třeba v těch diskových polích. Jo. Takže řetězení zálohovacích souborů podle jednotlivých virtuálních strojů je o tom, že vy můžete si nastavit, že chcete, aby jakoby nebyly jsou pardon, jak bych to dobře vysvětlil. V současnosti máte jeden soubor zálohy, vlastně na jeden job, v který máte x virtuálních strojů, máte jeden soubor zálohy. Když děláte přírůstkovou nebo rozdílovou, tak vám vlastně přibývají jakoby ty inkrementy nebo ty rozdíly vám přibývají, takže máte jakoby několik souborů, třeba podle dnů nebo podle toho, jak to děláte. Záleží potom samozřejmě, jaký typ toho zálohování, jestli máte třeba reverse incremental a podobně, tak to funguje maličko jinak, ale máte řadu souborů. No, tohle to samozřejmě, jako ty soubory mají různé velikosti a jeden soubor rovná se v podstatě jakoby jeden proces, jedno vlákno, kterým ho můžete někam nahrávat. Ve verzi 9 je možno
dělat právě ten per VM chain, to znamená řetěz těch záloh pro virtuální stroj. Takže i když máte v nějakém jobu sadu virtuálních strojů, tak vám potom začnou vznikat vlastně jakoby soubory podle toho virtuálního stroje. Takže pak máte, dejme tomu, 10 virtuálních strojů, máte 10 skupin, 10 skupin souborů podle toho, jak děláte ty jednotlivé zálohy. Tím pádem vlastně začnete paralelizovat možnosti zápisu na ty úložiště a s výhodou toho využívají deduplikační storage rozhodně. Když jsem tohleto prezentoval u zákazníka, tak tam padla otázka, a jak je to s deduplikací, když se to vlastně, protože všichni nebo většina z vás ví, že deduplikace probíhá na úrovni jobu, to znamená, čím víc podobných nebo stejných virtuálních strojů v rámci jednoho jobu, tím větší poměr té deduplikace. Pokud to uděláte tímhletím způsobem per VM chain, tak samozřejmě ztrácíte tu výhodu té deduplikace napříč těmi všemi virtuálními systémy. Nicméně per VM, to znamená pro tu daný virtu, pro ten daný virtuál, respektive jeho chain, tam ta deduplikace je taky. Ale vzhledem k tomu, že tohle to je určený zejména pro to, aby se to zálohovalo na deduplikační storage, tak se nemusíme bavit jako o deduplikaci aplikační na úrovni VMu. Pardon. Tady vlastně vidíte, vidíte ten rozdíl, jo, jak to vypadá, vlastně když byl dříve ten jeden backup job, tak tady vlastně vidíte, že tam v tom byly ty virtuální stroje. Nyní vlastně máte pro každý ten virtuál, máte samostatnou sadu těch souborů, tak jak jsem to říkal před chvílí. Jo, tady je možnost nějakého paralelizování jakoby backup copy jobu, to znamená, že vy, když už tu dřív to, ten backup copy job fungoval do teďka tak, že vy jste udělali zálohu primární a následně, až se dokončila, tak se dělal backup copy job. Backup copy job je funkcionalita, která umožní jakoby odlít tu zálohu ještě někam jinam. Je to obdobný jako ten VM Cloud Connect, akorát, že tohle to si děláte v rámci jakoby svojí infrastruktury a je to v podstatě odkopírování jakoby někam. Tak teďka je možnost vlastně dělat to paralelně, jakmile už děláte primární zálohu, tak paralelně vedle toho můžete už tu zálohu posílat, takže se vám zase jakoby zkrátí ten celkový čas na to zpracování té zálohy. Scale out backup repository, to je funkce, která mě osobně se asi líbí skoro nejvíc teďka ve verzi 9. A o co se tam jedná? Jedná se v podstatě o správu toho zálohovacího úložiště, kdy dneska, dejme tomu, máte zálohovací úložiště, to má jakou kapacitu, teďka ta kapacita dochází, máte více možností, buď rozšíříte současné zálohovací úložiště, nebo přidáte další úložiště, pak ale musíte rozdělit, část jobů prostě půjde na jedno, část jobů na druhý, potom samozřejmě vám na jedno může docházet místo, jo, že tam samozřejmě ty nároky můžou být různý, přidáte třeba další, jo, představte si to, že máte nasky jednoduchý, jo, nějaký, může to být, samozřejmě záleží na objemu vašich dat, ale pokud se budeme orientovat na nějaké jednoduché řešení, tak si koupím dvoudiskový NAS, koupím si jeden, druhý, třetí, že na jeden si budu dávat zálohy tyhle, na druhý tyhle, na třetí zase jiné, ale budu to mít poměrně složitý na správu celkově. Jo, takže tady je to i vlastně znázorněný, jak to funguje. Jo, nalevo máte nějaký, máte ty backup joby, vidíte, a napravo vybíráte úložiště. Jo, to znamená, tady je to ještě ukázaný vlastně tak, že vy vlastně pro každý job máte nějaký úložiště. Ono to může být teoreticky i v rámci jakoby jednoho boxu, jo, jednoho úložiště jako takového, akorát to můžete mít třeba na Luny, jo, že máte tady oddíl pro tuhle zálohu, tady oddíl pro tuhle, to se může hodit třeba právě pokud chcete, dejme tomu, zase jakoby řešit výkonnost na úrovni toho zálohovacího řešení, tak prostě dáte sadu disků, jednu sadu disků druhou a samozřejmě ta obsluha potom je paralelizovaná a rozkládáte vlastně tím zátěž v rámci toho jednoho boxu jako takového. Jo? Ale nebo to můžou být samostatní boxy a pak to rozkládáte tu zátěž zase jakoby mezi jednotlivými boxy.
Jo, tady dochází prostě k tomu, že ve chvíli, kdy vám dojde místo tady na tom úložišti, tak se vám vlastně zastaví ta záloha, respektive nemáte ji k dispozici. Musíte potom vlastně to přesměrovat na úložiště, kde máte dostatek prostoru. Jo, a takhle prostě s tím, takhle to musíte řešit. Nově, právě ve verzi 9, se dělá, dá se říct, virtualizace toho úložiště. To znamená, že vlastně Veeam, napojíte si to k Veeamu, ta jednotlivá úložiště a Veeam, tak pardon, a Veeam vlastně udělá to, že bude si rozkládat ta data na ta úložiště zatím, ale vy to nemusíte řešit. Vy prostě máte jeden bod, na který to budete připojovat a on rozkládá jak co do kapacity, tak do zatížení. Takže dělá určitým způsobem i balancing. Tak, tady vidíte zase animaci toho, jak to může fungovat. Máte zálohovací proxy server a jedna záloha může vlastně jít na několik typů úložišť prostě a záleží na konfiguraci, kterou vy si uděláte v rámci Veeamu a podle toho ono se to potom chová, jo, je tam nějaké nastavení politiky, co jak udělat. Jo, takže odpadá vám tady nějaká starost o to, že vám někde dochází místo nebo že musíte vyřešit jako výkon, že máte slabý to úložiště, tak musíte ještě koupit jakoby vedle něco, teďka potom jakoby přesouvat ty zálohy, tady máte něco, tady něco, prostě se jakoby Veeam se o to starat od té verze 9 sám, nebo dokáže se o to postarat. No a poslední novinka, kterou si představíme dneska, je BitLooker. BitLooker je funkcionalita, která si myslím poměrně chyběla. V podstatě BitLooker dělá to, týká se to aktuálně jenom NTFS file systému, takže pro Windows servery. Jo, a BitLooker dělá to, že BitLooker vlastně se dokáže koukat do toho file systému a dokáže exkludovat některé adresáře a soubory a zároveň samozřejmě umí automaticky potom nějaký, že jo, doteďka tam byla možnost exkludovat třeba swap soubory a toto už tady existovalo teď, ale ten BitLooker umí exkludovat třeba přímo adresáře, který si určíte. Jo, doteďka jste mohli exkludovat ze zálohy virtuální stroje případně nějaký disk celý, ale nyní už si můžete vyloženě vybrat adresář nebo soubor, který chcete, aby nebyl zálohován. A díky funkcionalitě BitLooker nebude. Jo, takže tohle je funkcionalita, která vám zase pomáhá snižovat velikost té zálohy, kromě toho, že samozřejmě on ještě analyzuje jakoby tabulku NTFS a dokáže vynechat jakoby smazaný soubory. Jo, to znamená, tím, že dělá standardně bitovou kopii, tak teďka on dokáže analyzovat ten file systém a dokáže prostě to, kde, když jakoby je ten soubor smazaný, tak on už ho nezazálu. I když jakoby fyzicky tam samozřejmě je uložený na tom file systému, ale díky tomu, že ta informace v té NTFS tabulce existuje, tak on to vynechá. Takže vám to pomůže prostě uspořit zase místo, respektive zrychlí to zálohu. No, takže tolik asi k BitLookeru. No, tady jsem vám slíbil, tohle jsou teda všechny novinky. Pokud jakoby máte nějaký dotazy k některým konkrétně, tak je můžete začít pomalu pokládat. Máme tady ještě nějaký, samozřejmě věci, jsem vám slíbil ještě informace o těch edicích, respektive ještě tady si řekneme, co je v edici Enterprise, Enterprise Plus pro ty z vás, kteří jsou třeba na standardu a uvažují o upgradeu. Ale tady jenom informace pro vás, že naše společnost poskytuje taky infrastrukturu pro Veeam Cloud Connect a to jak pro zálohování, tak aktuálně i pro replikaci.
Důležitá informace, o které jsem i mluvil, je to, že se nemusíte bát, že ty zálohy, že to, co tam posíláte do toho cloudu, tak si můžete u sebe zašifrovat a poslat si to do cloudu, takže k tomu bez vašeho klíče, bez vaší intervence nemůže nikdo potom tu zálohu vlastně použít. Pokud byste si to chtěli vyzkoušet a všichni vy, kteří máte už Vim Backup and Replication nainstalovaný, tak vy si můžete udělat instalaci, pardon, vy si můžete nastavit vlastně na zkoušku to odlití té zálohy do cloudu. Pokud půjdete na stránku oldanigroup.cz/govcc, tak to je produktová stránka. Produktová stránka Vim Cloud Connectu, tam se prokliknete na formulář, který když vyplníte, tak se vám automaticky založí účet a vy toho potom můžete použít pro otestování. Pokud byste se pak rozhodli tu službu dál používat, můžeme ten účet zachovat, jenom ho překlopíme z trial modu do produkčního a můžete to sami využívat dál. Tak co se týká edits, takže Vim Backup and Replication je dostupný buď jako samostatný produkt, nebo v balíčcích. Buď v balíčku Availability Suite, anebo v balíčku Backup Essentials. Rozdíl mezi Availability Suite a Backup Essentials je ten, že Availability Suite se prodává per CPU a máte ho na neomezený počet procesorů, kdežto Vim Backup Essentials je zvýhodněná edice a je omezená na 6 CPU pro jednoho zákazníka a prodává se po 2 CPU. Ale je tam výrazně nižší cena, v podstatě u toho Backup Essentials jste zhruba na polovině ceny, co je standardní Vim Backup and Replication. A pozor, ještě důležitá věc, že v Availability Suite a ve Backup Essentialu máte kromě Vim Backup and Replication k dispozici také nástroj VimOne, který slouží pro monitoring virtuální infrastruktury, pro vytváření reportů, pro sledování změn a celkový přehled vlastně o tom, jestli infrastruktura funguje správně, případně kde jsou nějaké problémy. Jo, takže v tom Backup Essentials to je velmi, velmi výhodná koupě, pokud samozřejmě vám stačí těch 6 CPU. Jinak co se týká edits, tak vlastně jsou edice Standard, Enterprise a Enterprise Plus. Vždycky to znamená, že jak pro ty samozřejmě samostatný produkt je jasný a v těch balíčcích vždycky ta edice odpovídá edici Vim Backup and Replication, protože VimOne je jenom jeden. Tak aktuální ceny, tohle to jsou vlastně ceníkové ceny, z kterých můžete získat nějakou dodatečnou slevu. Tady to nebudeme nějak dopodrobna procházet, budete mít ten slide k dispozici, takže tady se můžete podívat, že vlastně ten, jo, když se podíváte na ten Vim Backup a Vim Essentials, nebo Vim Backup Essentials, tady mi chybí, on se to dřív jmenovalo Vim Essentials, tak tady mi chybí to slovíčko ještě, takže když se na to podíváte, tak tady máte dva sokety za 22 tisíc u standardu, když to samostatný Vim Backup standard stojí 18 tisíc, takže jak jsem říkal, je to téměř polovina. Tady nějaké dostupné informace. Asi bych zmínil, že pro veřejný sektor a školství z těchto cen, které tady vidíte, je automaticky nárok na slevu 15, respektive 40%, plus nějaká dodatečná sleva případně pro vás. Pokud máte větší projekt, můžete dosáhnout na vyšší slevu. Jo, jedná se tam o to, že je potřeba, aby projekt došel schválení u Vimu. Co se týká upgradeu na Enterprise nebo Enterprise Plus, ať už ze standardu nebo Enterprise Plus z edice Enterprise nebo standard. Tak já bych tady vypíchnul pro ty z vás, kteří o tom uvažují, co mně osobně přijde jako klíčová věc, třeba u toho Enterprise, tak je to zejména to automatizované ověřování záloh, Share Backup, případně automatizované ověřování replik. Jo, které jsou share replika. To je první věc. Myslím si, že je to natolik klíčová vlastnost, kterou ten systém má, že ta investice, kterou do toho vložíte, do toho upgradeu, se vám vrátí za,
za chvíli, protože když si vezmete, že budete moct automatizovaně provést obnovu, pardon, provést test zálohy, který byste měli dělat třeba jednou za kvartál, jo, vyzkoušet, jestli vám ty zálohy vůbec fungují, a tady to můžete dělat klidně každý den, samozřejmě má to nějakou režii, takže třeba jednou za týden, nebo prostě když je méně náročný provoz, tak to můžete dělat a dělá se to automatizovaně, provede se nějaká dostupná sada testů, anebo si vydefinujete vlastní testy. Jo, takže velmi užitečná funkcionalita. Potom samozřejmě možnost přímé obnovy objektů, Active Directory, Exchange, SQL, SharePoint a Oracle. Přímo ze souboru zálohy pomocí toho wizardu, pomocí toho Exploreru jste schopni prostě obnovovat třeba v Exchange celý mailboxy anebo jednotlivý zprávy pro uživatele. A tomu uživateli ta zpráva přistane přímo zpátky do jeho mailboxu. On-demand sandbox. Potřebujete otestovat nějaký update informačního systému, infrastrukturního softwaru, SQL třeba nějaký update, nebo Exchange typicky. Nechce se vám to provádět na produkčním prostředí, protože by s tím mohl teoreticky vzniknout nějaký problém. Tak si vytvoříte z potřebných virtuálních strojů, si uděláte sandbox, uděláte si tu virtuální laboratoř, na tom si to aplikujete. Je to vlastně stejné prostředí jako produkční, i se stejnými IP adresami, jo, protože tam je to odděleno. A provedete si na tom ty testy, pak to můžete zahodit. V případě, že byste tu změnu třeba chtěli zachovat pro nějaký testovací jako prostředí, nějaký staging, tak vy si můžete potom z toho sandboxu ten stroj vlastně vypropagovat z té zálohy, respektive ty změny, které uděláte, se ukládají někam na nějaký data store, ty rozdíly, můžete to mergenout, spojit dohromady a odlít někam jinam. Replikace do cloudu u enterpriseu. Disaster recovery, jak píšu, disaster recovery za babku, jo, skutečně vy místo toho, abyste stavěli dvě infrastruktury nebo nějakou prostě jednu, že primární a sekundární menší, museli se o to starat, měli to někde hostovaný a podobně, tak můžete využít služeb poskytovatelů a můžete třeba jenom pro část infrastruktury, pro to nejkritičtější, co máte, můžete využít tu infrastrukturu a replikovat to. Jo, je to jenom v edici nebo od edice Enterprise. Jo, nedá se to použít ve standardu. Tak, scale out, backup, teda pardon, omlouvám se, beru to zpátky, co jsem teď řekl, ta replikace do cloudu je samozřejmě možná i od standardu, jo, ta je možná od standardu, tady to zůstalo jenom z nějakých bodů, takže to se omlouvám, tohle to je věc jediná teda, která jakoby je i ve standardu, ta replikace do cloudu. A potom ještě scale out, backup repository, automatizované, vlastně to, ta automatizace těch úložišť, respektive správa těch úložišť, těch zálohovacích. Upozorňuji akorát, že v Enterprise máte tři extenty, to znamená možnost tří úložišť, jo, ať už teda jsou to samostatní boxy, nebo by to byly skupiny disků, nebo ty luny jednotlivý, jak už to nazvete, nazveme je druhá věc, tak v Enterprise jsou dostupný tři. V Enterprise Plus je potom dostupnost jakoby neomezená, jo, unlimited v podstatě, ona tam nějaké omezení bude, ale je to jenom teoretické. No a co se týká edice Enterprise Plus, tak tam samozřejmě je všechno to, co je v Enterprise, co jsem tady zmínil, ještě na tu replikaci do cloudu, která je ve standardu. A zároveň je tam ta integrace s diskovými poli, aktuálně to HP EMC NetApp, a týká se to zálohování ze snapshotů, obnova ze snapshotů a on-demand sandbox ze snapshotů. Jo, můžete dělat. Potom automatizace, ta automatizace se týká toho, že tam je dostupný třeba RESTful API, takže můžete potom jo, si z nějakého softwaru třeba pro správu infrastruktury si můžete napojit vlastně to zálohovací řešení a můžete si tam nastavovat prakticky cokoliv. Jo, tam je dostupné v podstatě všechny funkce, to, co můžete dělat standardně přes konzoly. Další věc je, že tam probíhá nějaká automatická třeba delegace oprávnění při obnovách souboru, jo, to znamená, že ta automatizace je tam na vyšší úrovni než u těch ostatních edic.
Potom vanová akcelerace pro ty z vás, kteří třeba by potřebovali přenášet mezi dvěma lokalitami nějaké větší množství dat a nevyplatí se třeba navýšit tu kapacitu linky, protože by to bylo neúměrně drahé, můžete použít vanovou akceleraci. Asi poslední věc, poslední rozdíl je v tom Enterprise Plus. Máte k dispozici Backup IO Control, což je možnost nastavení v podstatě omezení vytížení primárního úložiště. To znamená, vy si můžete nastavit pro jednotlivý data story, si můžete nastavit omezení na to, aby vlastně při tom zálohování nedošlo k omezení fungování toho primárního data storu pro produkční fungování. Ten Backup IO Control je dostupný i v Enterprise edici, ale tam má jenom omezenou, tam má jakoby jenom globální nastavení jako pro všechny data story, když to v tom Enterprise Plus to máte per data store. Takže zase pro někoho, kdo má tu infrastrukturu větší nebo tam má náročnější operace, se to může hodit. Veeam poskytuje taky některé nástroje zdarma, je to Veeam Backup Free Edition, což je obdoba jakoby Backup and Replication, s tím, že to umí jenom zálohovat a dělá to, můžete to použít jakoby pouze manuálně, tu zálohu můžete spustit a zároveň dělá to jenom full backupy. Ale pokud třeba potřebujete, dejme tomu, přenést nějaký virtuální stroj z jedné lokality na druhý, tak si pomocí toho Veeam Backup Free Edition můžete udělat zálohu, uložit si na disk, odvést to někam, udělat jakoby seeding a dát to někam jinam. A nebo je to prostě pro jedna rázové zálohy, nebo když máte někde nějakou menší infrastrukturu, nebo máte nějaký oddělený server, kam nechcete kupovat licenci, stačí vám záloha jednou za měsíc, můžete použít tenhle ten nástroj a můžete to pomocí toho zálohovat. Velmi zajímavý nástroj, který je dostupný zdarma, je Veeam Endpoint Backup, který zálohuje koncové stanice, ale mimo to umí zálohovat vlastně fyzické systémy, to znamená, on umí zálohovat PCčka, notebooky, kde běží Windows 7, 8, 10, chtěl jsem říct 7, 8, 9, ale 9 nebyla, takže 7, 8, 10, ale umí to zálohovat i Windows Server 2, 8, 2, 12, akorát, že to jakoby není oficiálně podporované. To znamená, že máte agenta nainstalovaného u sebe na počítači, nastavíte si tam kdy a jak, co a jak se má zálohovat. Můžete to propojit, výhoda je, že to můžete propojit i jakoby s Veeam Backup serverem, anebo nemusíte. To znamená, buď to doma používáte, nebo i v kanceláři odlíváte ty zálohy na NASku. Můžete si tam k tomu vytvořit i recovery CDčko, to znamená, kdyby potom došlo k tomu, že vám ten systém komplet spadne, nabootuje z CDčka, připojíte se k záloze a ona se vám obnoví, ta záloha na ten fyzický počítač. Ta záloha je uložená ve formě, vlastně ve stejné formě, jako jsou zálohy virtuálního systému, takže vy můžete ten systém případně obnovit potom do virtuálu, pokud to k něčemu potřebujete, třeba se do toho potom podívat, anebo to zpřístupnit někde. A aktuálně vlastně to bylo minulý týden, vyšla verze 1.5, ten nástroj už je tady poměrně dlouho, já sám ho používám na počítači, já jsem s tím velmi spokojen. Pokud jsem potřeboval obnovit, já jsem teda neobnovoval jsem celý stroj, ale obnovoval jsem třeba soubory, zkoušel jsem to, tak mi to fungovalo perfektně. Běží to na pozadí, má to možnosti nastavení, jakože vám to nebude vytěžovat ten stroj, pokud nepotřebujete. Myslím si, že to je a je to zdarma. A když to napojíte potom, vy to potom, když to máte třeba v kanceláři, ve firmě, můžete to napojit na vlastně storage, kam ukládáte zálohy z Veeamu a používat to tam. Veeam One Free Edice, takže to je vlastně ten nástroj pro monitoring a reporting, change management a další, jak jsem říkal, je k dispozici ve Free Edici. Ty rozdíly tam jsou zejména v tom, že vám to drží data, myslím, jenom týden, jo, nebo nějakou omezenou dobu a pak je to jakoby maže, takže to je v podstatě jenom na takový, jako si to vyzkoušet a případně jako vidět aktuální problémy, ale potom se to maže.
Máže a nemáte dostupnou historii, což jakoby není úplně použitelné. No a tady potom dalších pár nástrojů. FastCCP pro Azure můžete od sebe posílat do Azure přímo pomocí FastCCP. To FastCCP je i pro VMware samozřejmě. Teďka je nějaký public preview pro Direct Restore do Microsoft Azure, že můžete obnovovat ze zálohy přímo do Azure. VManage Backup portál, to je spíš pro jakoby pro providery, ale jedná se tam o to, že pokud se domluvíte se svým poskytovatelem služeb, aby se vám staral i o zálohování, tak on prostřednictvím toho portálu a díky API, které tam je, v tom Veeamu, tak může, nepotřebujete k tomu Enterprise Plus edici, funguje to na všechny edice a může z toho prostředí toho manage portálu vám vlastně spravovat tu zálohovací infrastrukturu. Veeam Task Manager pro Hyper-V, to je nějaká utilita, která vám je schopná zobrazit bych úloh, jak jakoby těch virtuálů, který běží na tom Hyper-V, tak samotného Hyper-V. Věc, která je poměrně zajímavá, chystá se v blízké budoucnosti, je Veeam Backup pro Linux. Je to vlastně agent, je to něco jako je Veeam Backup Free Edition, to znamená Veeam Backup pro fyzické stroje, tak tady to je vlastně jakoby Veeam Backup pro Linuxové stroje a můžou být buď virtuální nebo fyzický a záluhuje se to zevnitř. Vlastně proč je tady tohleto zajímavé, je to, že vy pomocí toho budete moct zálohovat třeba Linuxový systémy, který vám běží někde jinde, jo, třeba v Amazonu nebo nějakým jiným veřejným cloudu, tak budete moct vlastně díky tomuhle agentovi, který bude mít příštím týdnu public betu, myslím, a měl by být někdy Q2 uvolněn už GA General Availability k dispozici by měl být, tak si to můžete vyzkoušet. Jinak mluví se o něm už asi rok, je to poměrně dlouho. Pro ty z vás, kteří by měli zájem, můžeme vám zprostředkovat školení na Veeam, které můžete potom zakončit certifikací v certifikovaném školícím středisku. To školení je realizováno přes společnost Arrow, které má kompetenční centrum. Pokud si to objednáte přes nás, respektive přes tu adresu, kterou tady vidíte, nebo přes jednu, přes druhou, to je přesměrované, tak vám vlastně dáme zpátky, vám vrátíme 10% z ceny toho školení, které je, a to buď formou slevy na faktuře, anebo formou nějakých voucherů, které si zvolíte. Dostupné informace, tak samozřejmě produktová stránka Veeam Backup and Replication, web výrobce, tady je produktová stránka Veeam Cloud Connectu u nás, na straně Veeamu určitě Knowledge Base a Licensing Portal. Tady ten odkaz směřuje na blog, kde jsou popsány informace, jak se pracuje vlastně s tou správou těch licenčních klíčů na portále. Někdy se to může hodit, když potřebujete třeba nějaké sloučení nebo znovu stažení toho licenčního souboru, nebo když potřebujete zadat ticket, jo, máte aktivní podporu, tak to se dělá tady přes ten licenční portál taky. Jinak, co se týká našich služeb, tak komplexně provím od nějaké předprodejní podpory, konzultace návrhu, infrastruktury návrhu, vlastně jakoby vůbec ty funkcionality nebo to, co potřebujete, konfigurace, instalace, konfigurace, správa toho, řešení problému a podobně, jsme schopni vám v tomhletom víc říct, jak je potřeba. No a tady už jenom kontakty a poděkování za to, že jste se dneska zúčastnili. Bude pro ty, co to nestihli, buď si můžete potom záznam, nebo pro vás, kteří jste neměli možnost se tomu věnovat celou dobu, tak si můžete zobrazit záznam. Lehce jsme přetáhli, ale doufám, že vám to přineslo dostatek informací. Pokud máte jakýkoliv dotaz, chvilku tady budu ještě čekat na vaše dotazy, prosím, ptejte se. Pokusím se hnedka zodpovědět. Prozatím vypínám nahrávání. Děkuju moc za vaši pozornost a v případě, že budete cokoliv potřebovat, neváhejte se na mě obrátit. Rád vám vyjdu vstříc. Hezký den.